všechny zdravím, ale Jupíka nevidíte. Takže já vás dneska všechny zdravím tady společně s Jupíčkem u dalšího nového vlogu. Psali jste mi hrozně moc, že chcete další video, ale já jsem neměla poslední dobu nějak jako chuť natáčet. Takže dneska na to mám chuť, dneska je hezký počasí a nebudeme dělat teda nic moc závažného, nebo teda pro nás to bude docela výkon, doufám, že se to nějak povede. Každopádně Lark má dneska volno a já mám ve zvyku, že vždycky, když má volno, že ho beru aspoň na procházky, což víte, že s ním není úplně jednoduchý. Dneska bych ho chtěla vzít na nějakou další procházku a jsem zvědavá, jak se bude chovat, protože je čím dál tím klidnější a klidnější a ukážu vám nějakou moji rutinu, co jako dělám u Larka, když jsem u něj. Takže doufám, že se vám vlog bude líbit. Tak máte intro a uvidíme se u koní. Samozřejmě s sebou beru vikinku. Víš, budeš s náma procházkovat? A mám kraťasy a crop top a je mi totální vedro. Je krásný počasí, fakt. Nemám tohle počasí. Jak je to tady krásně rozkvětlý. Nádhera. A já mám koně ve výběhu, takže jdu pro ní. Kino! Tady mám toho svého milovaného odře. Svítí na mě, řechtejte v pohledě. Pane Larku, jdeme na procházku? Ahoj. Ahojte, pane. Jdeme na procházku? Vy jste špinaví? Vy si zasloužíte koupel, pane. Vy si zasloužíte koupel? No jo, je vedrový, jdeme se vychladit do vody. Ušla jsem sotva jenom od zastávky dostala, já jsem totálně mokrá. A Larky taky totálně bez energie, takže doufám, že mu procházka aspoň trošku prospěje. A ještě vám pak řeknu, kam jdeme. Co vám ještě neřekla. Nič. Jinak jsem řekla Vicky, ať tady počká. Tady takhle na růžku. Schválně čeká tady. Ne, zmizel mi pes. Pej. Jsem udělala takový kosmetický košíček. Tak vám všechno řeknu, to tady máme. Ale já potřebuji tohleto. Já Larka přejedu jenom to, protože jdeme stejně do vody. A jinak, tady to je repelent od Mubetu, s kterýma jsem navázala spolupráci. Takže to jdeme vyzkoušet a uvidíme, jak to bude fungovat. Vypadá to velmi zajímavě. Co ty na to říkáš, Larku? Budu tě vyčistit, ty prachovko. Pokud je Lark v klidu, tak vám zodpovím pár otázek. Jdeme k Vltavě, sami. Už jste se měli všimnout na Instagramu, že už jsme tam byli, ale to jsme byli s koněm, proto jakoby Lark byl hodnej. Tak jakoby, jakož už to se to zná, tak by mohlo být hodnej taky teďka, uvidíme, jak to bude probíhat. Každopádně Lark miluje vodu, jakože extrémně, takže mu to udělám, myslím, že jenom radost, jestli se tam dostanem. Když naskytne nějaký problém, tak ho nebudu stresovat, my se otočím na to. A hlavně dost brzo, je kolem něco po 10. hodině, takže doufám, že tam nebudou žádní lidi, nebo minimálně lidi, protože vždycky tam jsou děti a koupou se tam. A další otázka, proč vodím Larka na parolce a proč ho nevodím na uzdečce nebo takhle, když dělá venku bordel. Je to z toho důvodu, že Lark jako se dělá bordel, ale nedovolí si třeba zdrhnout nebo takhle, takže jakoby na té parolce jde udržet. Tím pádem já mu nechci strkat úplně udidlo do huby, protože se mi přijde, že to je zbytečný, protože bych ho akorát rvala za hubu, jako když prostě bys někam jako se splašil trošku a nebo takhle. Tím pádem volím parolku, která je sama o sobě ostrá, přece jenom je to prostě pro vás, který máte jako kolem hlavy. Takže to je přesně důvod, proč beru Larka na parolku a ne na uzdečku. Pič. Jdeme jako rodinka procházkovat. Protože nejdeme k vodě. Kali jsme koníka, odešli jsme od něho a asi mě neuslyšíte, protože tam někdo musí foukat prostě trávu. A Lark se chová zatím slušně, chvilku kouká. Ale drží se u mě a hlídá si mě, což je fakt důležitý a jsem za to fakt ráda. Fakt doufám, že takhle vydrží celou cestu. Buď hodný.
já mám z něj tak strašnou radost, on si mě tak hezky hlídá a nepředbíhá mě, nebo jako teďka mutá, jo, protože se ho nedržím, ale jako celou dobu si mě hlídá a nic není, ale já jsem to byl šťastný. Kolo. Že hodnej, je moc šikovnej. Co chtěla jsem psát? Ikino! Tady. Máme tady překážku. Bude to pro tebe, Larku, nějaká ta? Hele, koleje. Tak je moc dobře. Moc dobře. No a teď ta nejhorší část, kde jsou nejohleduplní lidi, cyklisti a všechno možné. Veď? No a to zvládneme. Pro úvody nejhorší část máme za sebou a teďka doufám, že tam nebudou žádný děti. Víš? Jsi moc hodnej. Doufám, že tam nezakřiknu. No, jenom kouká. Vikino, pojď. Hodný, jdeme k vodě. Tamhle máme vodu. Pomalu, nepředbíhej mě, Larko. Tak, jdeme k vodě. Jdeme do vody. Pojď. No já, to máš rád. Jsi šikovnej. Pojď. Ne, já jsem tady. Jsi hodný. Hodný. Ne, tady jdeme. Tam nechodíme. Pojď. Ty jsi šikovný. Nechodí, nechodí kam. Tak až na mě, nechodí kam. Nechodí kam. Ty jsi hodný. Takám mrznou, je to docela studený, nebudu vám hlát. Ne. Taky vykoupaný, já jsem taky vykoupaná, mám rybu v botech. Teď se chvilku napasím a půjdeme domů, moc šikovnej jsi byl, no. Papi. Ty čumíš. Já myslím, že půjdeme asi pomalu domů. Tak my s Larkem můžeme pomalu domů, jak vidíte, tak docela pospíchá, takže se to, ale jsem hrozně za ní vděčná. Tak strašně moc. Na to, že mě trošku teďka táhne, ale já ho chápu, protože domů a je sám. Hej. Pomalinku. A jdeme do kopce, super. Já miluju auto. Co na něm ty lidi jsou fakt pokutí, ale fakt že jo. Jako. Já tady mám koně, on vidí ten člověk, že toho koně mám docela v nervu. A on místo toho, aby zpomalil, tak ne, že by zpomalil, ale on ještě najede ty největší díry, což ani jako nemusel vědět. Larry nož. A Larry je taková úplně vystresovaný kvůli tomu. Super. Miluju lidi. Fakt že moc. Tady v klidu. No a já se jdu s ním pohrát a věnovat se jemu. Jsem Larka sklidnila, kde měla se na volnějším bodě, protože se mě trošku předbíjá, ale furt se mě hlídá, takže to je hlavní. A hodný. Já se tak všechno, sklidnila jsem Larka prostě. Hej, stojíš, hej, ne, couvej, couvej, ještě couvej, couvej. Co čumíš? A jdeme, pomalinku jdeš se mnou. Nech to. Tak. Jdu trošku vyspovídat, ale tohle je prostě neuvěřitelný. To je prostě neuvěřitelný. Chápete to? Ten kůň předtím měl problém jenom jít na procházku před stáj, kolem stáje prostě. Hned se vynervoval a byl to. Neříkám, že teďka není vynervovaný, ale jako můžu říct, že jsem si ho na sebe nafixovala.
že jako už nehledá tolik prostě jakoby koňskou společnost, ale že mu pomalu začínám jakoby pomalu mu začínám stačit jenom já. I když jako prostě není to ještě úplný, ale na to, že prostě fakt jsme měli problém dojít i před stáj, tak teď jsme došli k Vltavě sami s jedním leknutím a předbíhal mě teda chvilku před tím, jak jsem vám to natáčela, ale jakmile jsem ho prostě já vždycky moje jako nějakoby uklidňuju a aby mě respektoval, protože Lark předtím vůbec nerespektoval a prostě chodil celou dobu před člověkem a táhlo za sebou a když jako člověk s ním něco udělal, tak byl nasranej a víc se vynervoval. A já jsem toho docílala tak, že vždycky, když mě předbíhal nebo takhle, tak jsem ho vždycky zastavila, zacouvala, dala mu pásek a šla se. A prostě a potom všechno v klidu. Utěšovala ho a všechno. Teďka tam máme děti na koloběžkách, paráda. Ale postupně jsem se dopracovala k tomu, že jakoby respektuje mě, hlídá si mě a můžeme jít až k Vltavě, což je úplně překvapivý. Jako já fakt miluju. Jsem ráda, že jako děláme takovýhle pokroky, když to jsou úplně basic věci, ale pro nás to prostě úplně něco neuvěřitelného a já jsem úplně spocená. A Lark půjde do koupele, protože je úplně šedivej z toho, jak byl v té vodě. A to, jak prostě jde vedle mě a hlídá si prostě svůj prostor, já jsem z toho úplně nadšená, lidi. Ani nevíte, jak strašně moc, hrozně moc, fakt strašně, miluji tě koní, miluji tě, slyšíš to? Mám z tebe radost. Jsme doma. Zdravím. Ještě ještě vykoupat. Zkusíme tady libendulový šampion od Moonvetu. Jestli tam ani budeš vonět. Krasotínko. Ještě trošku utrápení. Musím vám říct, že ten šampon nádherně voní. Děkuji, fakt krásně a hezky to pění. Víš. Super, tak můžu si. Zorček krásnej, vykoupaný, voněvý. Opatři se. Víč. Dobrutka je to. Pak tam má oběd. Já jdu povodit ještě kasínu. A pak jdeme ještě na kosmetiku. Víte na to. Je moje 19 let a vypadá takhle skvěle prostě. A jsi nadhernej. Úžasný jsi. Ty trávy vůbec není vidět. Ne, ty nikam nechodí, kozo. Už hlapneš mi psa. Jsi tak krásný. Je, podle mě vidítko. Přič, Micháš, proč nežereš? Olivka by taky chtěla papáničku. Vyť, no jo, čekni paničce. No, něco číhá. Vytina tady furt se pase. To je vtipný fakt. Obídek. Dobré chutnání, pane. Pak si pro zase přijdu. Protože že tohle je fakt můj zaplacení. Koukejte, jak je velká ta fikina. Jak je velká ta kasína. Jsi utrápená. Uši. Uši. Koukej. Já už jsem zpátky Marečka a vydala si tady svůj kosmetický boxík a jdeme vyzkoušet na tobě ty produkty, co jsme dostali. Tady máme rozčesávač na Larku hřívu nehřívu. Takže naneseme. Tak samozřejmě. Larko, co se moc co se nemá. Krásně to voní. Samozřejmě jako, že fakt krásně to voní. Nebaví. Tak, necháme to uschnout. Tady máme tonikum na růst srsti a hřívy. Líbí se to Larčku. Tak to chci právě vyzkoušet, jestli to Larkovi pomůže na tu jeho řídkou hřívu a jeho řídký ocas. Takže to jdeme vyzkoušet. To naneseme do kořenu ocasu. Nestříká. Z nějakého důvodu nám to nestříká, ale nám se to Larkovi nějak nahřívu. Tomu to nějak extrémně voní. Takže doufám, že to trošku pomůže. Voní ti to. Jo. I tady máme olej na kopita. Takže to můžeme vyzkoušet.
teda mi se na kopítka. Já se vezmu pak ještě poštíteček. Nikoho. Poštíteček. Taky to rozetřeme. Krása, krása. Krásný boty mám, kaštanový gel. Jdeme do malárečka, vidíme hezky ty nálevky, které máme. Nemůžeme si jich zbavit. Můžeme nálevky, hezky promasírujeme. Ale už jsou menší a menší, takže jsem ráda, že to funguje. Tady to mělo třeba hrozně velkou. To a už má menší a občas se mu jako zmizí úplně, ale vždycky se vrátí a tady ta je taková větší, ale zmenšuje se. Už není tvrdá, tak. Takže jsou. Tady kurkovou mastičku a lák tady má takovouhle buličku, nevím, jestli to je sarkoid nebo ne. Každopádně se to nezvětšuje, ale ptala jsem se paní a říkala, že tím nic neskazím, když to namažu. Takže uvidíme, co to udělá. Je to zajímavé žlutý teda. Že to má sobě tu kurkumu, která je žlutá, tak to prostě namažem. Akorát možná mu utřu to oko, ať to nemá. Akorát namažem mu to. Tak. Tak. Namazený. Vlhčenýma obrouškama vezmá očička. Dvě očičko. Dobře to namažu. Očičko. Dvě očičko. Očičko. Jsi vysoký, ale a nozdry. Já to nezvládnu dělat jednou rukou. Mám vždycky v nose úplně nahráznou špínu a tomu to fakt čistím každý den, protože prostě to všude nadejchá, to je bordel. A jdeme mu rozčesat ten ocásek. Čiže mu tady zbytek živit, co má. No, je to hezký. Prážek z prkače. Nic je tady mu to chodit, tady nemá skoro vůbec přímo, tady může to trošku pomůže to tam jako fajný. A jdeme rozčesat ocásek. Na náš rozčesený ocásek, vybrá to i víc. No a jinak tak pro info, já Markovi ten ocas česu fakt málo, protože ho má strašně málo. A tím jak ho česete, tak to prostě vytrháváte týždně, takže mu to česu fakt úplně minimálně. No, dneska jsem vám to chtěla ukázat, jak vypadá rozčesaný a krásně lesklý. Tak paráda, krásně seš. No, ještě ho tady jednou přijedu mojí prachovkou. Vidíte, jak bys byl krásně lesklý. Jsi krásně vykoupaný. Pánové, takhle vypadá kompletní starání moje každodenní volárka. Akorát dneska jsme měli nový produkty. Kopítko fakt nádherný. Nádherný, ukáž. No, kam jdeš? Láreček vytištěný a může jít do boxíku, už máš ode mě pokoj. Tak to byl dneska tvůj odpočívací den. Koničku. A pomazlít. Víš, pomazlít. No. A já jdu domů a jdu se připravovat do práce. Se vykoupat a takhle. Děti, nechci dneska mazlit, ty nemáš dneska mazlivu. Ne, jsi domů. Tak půjdu domů.
A dneska mám z něj fakt dneska radost, fakt hroznou radost. Víš? Chceš kukínu? Kukínu? Tak jo, to si dáš. Už nemám, už jí to sežral. Tak se s váma loučím. A já to tady jdu poklidit a jdu domů. Fuj, ty tělo nejzí to. Tady chodně se žádný. Já jsem zapomněla poděkovat Mudvetu strašně moc za spolupráci. A Ladoček je určitě taky spokojený. Všechno úplně nádherně voní, krásně to působí. A já jsem zvědavá na ten rozdíl třeba té kurkové masičky, až to budu mazat díl. A jsem zvědavá, jestli pomůže to tonikum na tu hřívu. A já běžím s Vikinkou domů. Je vedro, musím se vykoupat, připravit, namalovat všechno. Že mám tady jebák nevyrostl. Klasika. Takový vedro, že Vikina chudák vůbec neví, co má dělat. Ještě kousíček, Vikina bude mít doma. Co z toho autobusem jsme přežili, Vikina taky, ale tam úplně umírala, jsem úplně chudák, strašný. Nicméně, začíná hodina, začíná mi ekonomika, já to stíhám jen tak. A asi už vám nebudu natáčet, tak se připravuju do práce a takhle. Protože tohleto, z tohohle fakt potřebuji udělat člověka. A ne prostě, jak vypadám, jako hrozně jsem mokrá všude, ne. Takže já se s vámi chci rozloučit, děkuju, že jsem s vámi mohla sdílet moje radosti. I s Vikinkou, kterou jsem teďka vám zašlápla. Mějte se nádherně, děkuji moc za zhlédnutí. A mějte se krásně a přežijte koronu. Díky za popovídání si, hoši.